Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je vysokoškolský pedagog, docent Radim Valenčík. Pane Valenčíku, já vás zdravím, vítám vás u nás po nějakém čase ve studiu Beta Svobodného rádia a přeju dobrý večer. Dobrý večer a děkuji vám, pane direktore, že se mohu zase setkat s vašimi posluchači. Tak hned jdeme na jednu věc. Váš kolega, pan Miroslav Ševčík, byl tím rektorem Dvořákem odvolán a oni jsou tam nějaké nesrovnalosti a navíc vylezlo na povrch, a to je moje otázka, co tomu říkáte, že pan rektor Dvořák byl kdysi zapleten do nechválně známého podvodného investičního fondu K-Investment. Jak může člověk, který je s tímhletím nějakým způsobem spřažen, dělat odpovědnou funkci rektora? To mě jako hlava nebere. Tak ta otázka má takové dva aspekty. Myslím, aspekty, kterých si méně všímají média i veřejnost. Tady jedna věc je, že celá tato moc, to je dosazená garnitura mechanismy, kterými působí současná globální moc. Čili když se budeme divit tomu, že lidé, kteří mají velmi pochybnou minulost, jsou dneska dosazováni do vrcholných funkcí Evropské unie, včetně té hlavy, která dostatečně zapáchá, tak a u nás je to podobným způsobem, tak vzniká otázka, jak je to vůbec možné. Já jsem upozorňoval na to, že už před více lety došlo prorůstání toho, co bylo spojeno, já to nazývám investování do společenské pozice, čili do toho, aby když má někdo majetkovou převahu a dneska je ten majetek koncentrován jako nikdy v dějinách, tak aby měli převahu, pokud se týká možnosti rozhodovat o tom, kdo co bude dělat, zkrátka diskriminovat ostatní. A za druhé v tom nelítostným souboji, který se odehrál na přelomu milénia zhruba, o to, kdo bude rozhodovat o těch druhých, tak tam docházelo k tomu, že se porušovala pravidla fungování naší civilizace v obrovském měřítku. A samozřejmě, že z toho vzešlo to, co já nazývám struktury založené na vzájemném krytí. Prostě ti největší darebáci dneska si uzurpují moc a reprezentují současnou globální moc a srůstání toho, že na sebe vědí ty věci, nad kterými by se normální člověk pozracel s tou majetkovou převahou. V takovém světě žijeme, ten svět nemůže být dlouhodobě stabilní, vidíme to z hlediska konfliktu, které propukají všude, vidíme to i z toho, že stále více pociťujeme vůbec ohrožení z hlediska možností přežití naší civilizace. Snad jediné optimistické na tom je, že patrně každá civilizace, která chce dosáhnout vyššího levelu, čili přejít do mnohem vyššího stádia, které přesahuje naši schopnost představit si to, jak může žít, můžeme se k tomu dostat, tak musí takovýmto osudovým úskalím, jak já to nazývám, projít. Takže z hlediska zákonu, zákonitosti vývoje světa nebo vývoje přírody procházíme tím, čím musí projít každý. A do vládnoucí garnitur jsou dosazováni vyprázdnění, snadno manipulovatelní lidé, na které se něco ví. K tomu se ještě dostanu potom v jiném kontextu. A všechen, každý, kdo umí přemýšlet, každý, kdo se chová zodpovědně, tak je na překážku, zejména pokud je ve významné pozici a zejména pokud je v oblasti akademické, protože ta stále ještě jeví znaky normálního fungování té vědy, kterou jsme zdědili od starých Řeků přes novověk až po dnešek, která má svá kritéria, která nelze tak snadno obejít a která se ještě nenechala zcela ovládnout. Tak to je tou hlavní příčinou toho, co se odehrává. Jak napsal komentátor Korecký, který má poměrně smysl pro humor, to si pamatujeme, to byl jediný světlý moment v tom pořadu 168 hodin vždycky, tak ten nazval akci Ševčík, že to je dočišťovací akce. Tak potud velmi stručně na úvod.
Ano, asi jo, protože já jsem se dozvěděl od pana Ševčíka, který měl rozhovor na Parlamentních listech, že on byl odvolán zaprvé v rozporu se zákonem, protože ten jediný senát, akademický senát té národohospodářské fakulty, který ho mohl odvolat, tak ten ho potvrdil. A navíc se to potom vleklo, jenomže pak navštívil pana rektora ministr Stanjura, a co mu tam řekl, to se samozřejmě nevíme, a začaly se dít tyto věci. Pane docente, jak je vůbec možné, že politici zasahují do chodu akademického senátu a na akademické půdě? To je podle všech mých... Myslím si, že já jenom upřesním. K tomu odvolání došlo 13. a Stanjura přišel 14., ale bylo avizováno, že přijde. Jo? Čili, aby jsme byli korektní při interpretování té posloupnosti. Čili nebylo to tak, že by dal Stanjura příkaz přímo na místě na VŠE, ale patrně byla podmíněna ta návštěva tady tímto, nebo nějak tak to mohlo být. A protože ta návštěva byla avizována dříve, tak rektor Dvořák se sešel v užším kruhu, ne se všemi děkany, a informovali o tom, že toho 13. Ševčíka odvolá, a byli vázáni mlčením. Jo? Takže to takhle probíhalo, takže 13. dopoledne to ještě nikdo nevěděl. Já jsem úplnou náhodou byl na Vysoké škole ekonomické na dlouhodobě plánované akci, kde jsem byl oponentem doktorské práce, protože jsem členem komise pro obhajoby, která se shodou okolností jmenovala Byrokracie na vysokých školách. Práce vynikající, byla to malá obhajoba, měl jsem tam drobné připomínky. Takže momentálně ta kauza Ševčík v podstatě reprezentuje snahu zlikvidovat fungování akademické půdy jako takové. A je to velmi nebezpečné, protože v celých českých dějinách akademická půda vždycky byla reprezentantem obhajoby zájmu českého národa, české státnosti. Nemusím asi připomínat, že první univerzita byla zřízena u nás, Karlova univerzita, už v roce 1348, symbolické určitým způsobem datum, že z akademické půdy z Univerzity Karlovy vzešel jak mistr Jan Hus a celé husitské hnutí, tak ale i Jeroným Pražským, který byl také upálen, ale tak i další významní rektoři už v té době. Akademická půda i v době, kdy ovládli jezuité a kdy nastoupila rekatolizace, tak svým způsobem i v tuto dobu plnila pozitivní funkci. Uvedu Balvína třeba. Ano. Balvín. A zrovna tak i obnovení české státnosti v roce 1948 je spojeno s akademickou půdou, na které působil Tomáš Garrigue Masaryk, který to neměl jednoduché, známe kauzy, kterými prošel, a ještě za Rakouska-Uherska, a kdy chápal to, že akademická půda musí ctít pravdu, ať se děje, co se děje. To se jednalo i pokud se týká rukopisu. Ne náhodou, během protektorátu byly u nás vysoké školy zakázány, aby byla akademická půda administrativně likvidována. A dneska ti též, kteří likvidovali tehdy, tak používají nástroje nátlaku. Nemá pravdu jeho magnificence rektor, docent Petr Dvořák, když říká, že na něho nejsou vyvíjeny tlaky. On sám těmito tlaky na řadě míst argumentoval, a dobře o tom ví, i veřejnost ví o tom, jak oba ministři vysokého školství, jak se vyjadřovali, tak i o tom, jak se vyjadřovali někteří sponzoři Vysoké školy ekonomické, což je naprosto nepřípustný tak. Například takže Česká spořitelna. Celá ta věc je otázkou přežití naší státnosti, naší národnosti, otázkou toho, jak hluboko se propadneme. A je dobře, že to takto veřejnost vnímá. Teďka mě ještě vysvětlete jednu věc. My jsme se tady o tom už bavili.
hned ze začátku celé této akce. Co si budeme povídat, pan docent Ševčík je velice oblíbený mezi studenty, to zase jsem tak čet nějaký diskuze. A za druhé, on je vyhazován jenom proto, že se zúčastňoval nějakých demonstrací, které byly určeny proti vládě, kde říkal pravdu. A pravda se vždycky trestala. Zeptám se, jak je možné, že se rektor propůjčil k tomu, že ho vyloučil nebo se sadil z toho děkanského místa, i když moc dobře ví a má k dispozici vyjádření Akademického senátu Národohospodářské fakulty, která za ním stála jako jeden muž. No tak on je zaprvé vydíratelný, nebudu to konkretizovat, je pod obrovským tlakem a není to člověk, který by patrně těmto tlakům dokázal vzdorovat. Tak to je asi, takhle obecně to stačí, já se nechci pouštět do detailu, protože mě to, jak se chová, mrzí. On je mimo jiné členem vědecké rady naší univerzity, a tím více je to pro mě jako bolestivé. A spíše bych se obrátil ke všem, kteří pracují na akademické půdě. My neseme dneska obrovskou odpovědnost za to, do jaké míry uhájeme toho, aby fungovala normálně. Aby se nepoddala těmto tlakům, protože největší neštěstí, které by mohlo potkat vaší zemi, to, že tady máme mainstream, který neslouží zájmům naší země, ale je proti ním. A že tady máme alternativní média, která, jako je třeba vaše rádio, která jsou dneska velmi důstojnou protiváhou přes všechny represe, které proti ním jdou. Tak to je jedna věc, ale na druhé straně pro fungování země je akademická půda nesmírně významná a dovedu si představit a současně si nedovedu představit to, že by tam došlo k něčemu podobného, že bychom měli tu mainstreamovou oficiální vědu, kde budou ti, kteří kupčí s doktorskými diplomy a mají drzost kandidovat do Evropského parlamentu. A na prezidentku. Kteří připravovali destrukci penzijního systému, která dneska probíhá, kteří nemají žádnou adekvátní odbornou kvalifikaci a kteří jsou možná připravováni jako kádrová rezerva na vládu, až bude muset odejít. To je také potřeba, už teďka avizovat. Můžeme potom k tomu konkrétně. Můžeme, ano, můžeme. Aby akademická půda ztratila svoje základní atributy a propadla se do této situace slouhu protinárodních sil proti naší státnosti a podobně, stala se kolaboranty cizí moci. A na druhé straně v těchto podmínkách, což by k tomu nutně vedlo, vznikla alternativní akademickým hodnotám věrná akademická půda a plnila podobnou roli uchování vzdělanosti, řešení aktuálních současných problémů, kvalifikované řešení aktuálních problémů. V podstatě v takových podmínkách, jako působí alternativní média. To by bylo pro vývoj v naší zemi velmi těžké, tím více bychom za všechno potom platili v dalším vývoji, tím bychom se více propadli, ale došlo by k tomu. Prostě vznikla by tady alternativní věda, která by fungovala v podmínkách, v jakých se obrozovala naše národní kultura. Ale to je tragické zjištění, co říkáte teď, pane docente, protože zeptám se jinak. Pan doktor Ševčík nebo pan děkan Ševčík hovořil o tom, že se hodlá bránit této nezákonnému vyhození v soudně. Člověk by si řekl, že v každý soud, který by měl rozhodovat spravedlivě, by mu musel dát za pravdu právě kvůli informacím, které jsme uvedli o tom, kdo jediný ho může odvolat a tak dále. Ale z vlastní zkušenosti, pane docente, vím, že o spravedlnosti
To už vůbec ne, ale o právu se u našich soudů nedá hovořit. Možná jsou tady posluchači nebo lidé, kteří mají jiné zkušenosti, ale má zkušenost vlastní je, že vůbec se nedodržuje právo ani spravedlnost. Jenom zadání. No ne, tak samozřejmě ten celý institucionální systém byl napaden barbary cizí moci, kteří si uzurpovali moc ve světě, kteří přivedli svět do té situace, v jaké je. Naše země je okupovaná těmito silami, institucionální systém je těmito silami kontaminován velmi výrazně, takže současná vláda, to jsou pouzí poskoci této moci. A teď je tady to, co ještě uchovává naši stát. A mezi to patří ještě akademická půda a proto tady probíhá velmi, velmi tvrdý boj a jedním z těch viditelných jevů je právě kauza Ševčík. A na druhé straně třeba snaha etablovat určité osobnosti jako záložní po té, co já se domnívám, že tato vláda, která má 17% důvěru, rozumíte, se vyjádří nelichotivě děkan Ševčík k předsedovi vlády a předseda vlády má, respektive celá vláda, ale on je její předsedou, má důvěru 17%, z toho jenom 2% jí věří plně. To není pravda, že to je na úrovni Nečasové vlády, když padla, to je pod její úrovní. Ano. A v tuto dobu se řekne, no tak Miro, ty jsi měl pravdu, jak jsi to mohl tehdy vědět a jak jsi měl odvahu to tehdy takto formulovat. Ne, místo toho on je pronásledován za názor, který empiricky realita potvrdila, že byl pravdivý. To je přece šílené. A když rektor v argumentaci řekne, že on poškozuje jméno vysoké školy, tak to je vysoká škola taková, že když někdo dovede ekonomiku do propadu největšího ze všech zemí EU, do největší inflace ze všech zemí EU, a někdo tady tohle kritizuje, já si myslím, že v daném případě by se dalo použít i vulgární slova, i když já vidím mnohem přesnější, že to je vláda vyprázdněných jedinců, včetně jejího premiéra, morálně, intelektuálně, která se nechá řídit pokyny cizí moci a zatím si stojím. Tak místo toho, aby ekonomové na vysoké škole ekonomické řekli, no tady to bude takový pokles, který tak odskášeme, tady je potřeba něco dělat, tak on má jediné, co, že v době adventí, v době, která má být dobou klidu, k smíření, očekávání příchodu Ježíše, tak on v této době vyhodí Ševčíka. No tak já už větší absurditu si nedovedu představit. Já jsem zvědav, jak to všechno dopadne, protože pan Ševčík je, jak jsem říkal, odhodlán se bránit. Uvidíme, ale znova říkám, já moc velkou důvěru nemám, zrovna tak, jako neměli moji předkové důvěru za protektorátu. Takže no ne, tak určitým způsobem obrané aktivity zaměřené na zastavení zla, já nemám proto jiný název, tak je potřeba dělat, je potřeba je dělat na bázi právě české státnosti. A jinak je potřeba si třeba také klást otázky. Já nepotřebuji mít příliš dlouhou paměť, abych si pamatoval, jaký skandál dělala mainstreamová média, když kancléř prezidenta neměl prověrku. Ano. A teď naopak tatáž média zdůvodňují, že to není potřeba. Přesně tak. Přitom my víme, proč nemá a nemůže mít prověrku podle stávajících pravidel. Možná, že někdo řekne, že když je u někoho prokázáno, že slouží cizí moci, tak že je to v pořádku, ale v současné době to v pořádku není, ale najednou média úplně otočila. Říkám, tady se dneska nehraje o nic víc, než o nic méně, než o naše přežití, nejen národní, ale i o českou státnost a o to, jaké oběti zaplatíme. To, že ještě zaplatíme víc, než jsme zaplatili, ať se každý spočítá, o kolik přišel peněz, ať už pokud se týká na platu, anebo ty, co měl uložený, anebo ty, kterému měl dávat důchodový systém a o jaké obrovské hodnoty z hlediska svých příjmů a úspor
a závazku státu vůči němu přišel, ale to je pouze začátek. My se propadneme hlouběji, budeme procházet i obdobím, které bude hrozit tím, že naši zemi, že naše země může pocítit i důsledky globálních konfliktů, a to i v té nejbrutálnější podobě. Na tomu se musíme nějakým způsobem bránit. Ty síly jsou poměrně dostatečné. Já jsem dneska byl, ještě než jsem přišel semka, na začátku velmi zajímavé diskuze mezi dvěma europoslanci z protichůdných stran, Ivanem Davidem a Janem Zahradilem. Ta diskuze byla velmi zajímavá a oni se v té potřebě obrany naší země zhodli. A mimo jiné tam zazněla velmi výrazná a významná myšlenka, že by lidé si měli uvědomit, že eurovolby, které se blíží, tak budou i významné z toho hlediska, zda se podaří pomalit ten pokus o narůstající diktát ze strany EU, která by chtěla rozhodovat o všem, a nebo zda ti, kteří mají averzi vůči Evropské unii a nepřijdou k volbám, tak uvolní prostor tomu, aby ta devastující role té globální moci i prostřednictvím Evropské unie tady pokračovala. V době, kdy některé země se začínají bránit, v Německu začíná sílet ten tlak proti tomu, protože Německo je na tom v podstatě stejně jako my, akorát, že si z nás udělalo vazala, ale na něho dopadá politika současné globální moci také velmi intenzivně. Tady nejde jenom vůbec o naši zemi, ale o to, aby Evropská unie si uchovala evropské hodnoty, ale ne ty eurohodnoty tady propagované nějakými pornoherci, ale ty hodnoty, které jsou skutečné, které jsou dány vývojem Evropy od antického Řecka přes roli křesťanství a novověkého osvícenectví. Pane docente, další okruh otázek by mě zajímá. Já mám rád češtinu a vadí mě, když se čeština mrví, abych to tak řekl. A hlavně jsem viděl reklamu, kterou udělala místopředsedkyně poslanecké sněmovny z Pirátů Olga Richterová, která chce dát Putinovi dárek, že vybírá peníze od spoluobčanů na bojovou helikoptéru vrtulník, který chce předat ukrajinské straně. To asi může dělat, co chce, ale víte, co mě zarazilo? Ona ten vrtulník, který má, je tam proto, aby zabíjel lidi, tak ona ho nazvala létající čestmír. Pane docente, myslíte si, že ta dáma vůbec zná význam slova čestmír a její vznik a její hodnotu, nebo jeho hodnotu toho jména? Mě to urazilo. Tady k těmto lidem ani necítím potřebu vyjadřovat. Pro mě jsou v politickém slova smyslu mrtví a jejich dráha je u konce. Oni budou vystřídáni podle mě poměrně brzo, krátce po eurovolbách. Tak, a teď jsme u toho, co už jste nakousal. To bych tě rád rozvedl. Já už jsem tady říkal, že mám ohromnou hrůzu z jedné věci. Jestliže evropské volby, lidé si uvědomí, že je nutnost jít co největším počtu k evropským volbám, teda respektive volbám do Evropského parlamentu, a nevolit strany nebo kandidáty vládní pětikolky, tak aby jsme získali aby ty vlastenecké strany získali tu blokační menšinu a mohli něco provést na obranu Evropy, tak pokud tam přijdou, tak by se to mohlo podařit. A taky jsem říkal, že to bude takový lakmusový papírek. Kdyby tato vládní pětidemolice dostala v těch eurovolbách hodně na zadek,
tak by jí to mohlo rozkymácet. A zároveň se obávám jedné věci, a vy už jste to nakousal, že tato vláda by odešla do zapomnění, ale už mají připravený B tým s neznámými jmény. Jak neznámými? Myslím, jako nejsou ta jména spřažená s žádnými aférami a tak dále. Ale jsou, ale ten mediální mainstream má tu sílu, že se nám pokusí nabídnout Nerudovou a podobný jmény. No tak doufám, že by to tam... Ale zase, zeptám se vás. A mimo jiné, eurovolby budou i o to, že no takhle fungují vlivové sítě. Já jsem to napsal a tady bych poprosil každýho, ať si ten článek dobře přečte. Je to, myslím, někdy z doby, kdy kvetl Kandík. Jmenovalo se to Struktura současné globální moci. A zatím si stojím. Je to na mém blogu, každý si ten blog najde, když si mě dá do Google, anebo si tam dá přímo Struktura současné globální moci. Ten článek vyšel, jak jsem řekl, když kvetl Kandík, 8. března, to se dobře pamatuje. I s grafickým vyjádřením. A ty vlivové sítě už dneska pracují na tom, za pomoci mainstreamu, aby se už teďka ta náhradní garnitura připravovala. A bude se argumentovat tím, že ona vedla, vlastně ona je takový ten sjednotitel národa. Zapomene se na ty kšefty, které dělala s Německem, s tím Schwindl, psaním těch doktorských prací, což je naprosté znevěcení akademické půdy. Jo, to doktorské studium je nejvyšší forma studia, mělo by být neposkvrněné a ne, že by se nabízelo, že za peníze se jim napíšou ty práce a že jo, to je něco hrozného. A to se jakoby, to mediální mainstream nezajímá, ale za to třeba se bude připomínat, že ona působila z pověření ministrině Maláčové jako šéfka penzijního systému a myslela to nepochybně dobře. Já vím, že naopak tu práci dělala tak, aby se nepodařilo udělat tu reformu penzijního systému, která byla tehdy možná, to znamená ne paušální prodloužení doby odchodu do důchodu, ale vytvoření motivací pro to, aby měl člověk, který může, tak aby měl výhodu z toho, že dělá, pokud může pracovat a že z toho mají benefit i ti, kteří už z důvodu profesní kariéry té dráhy, kterou si vybrali jako horníci či pokryvači nebo ze zdravotních důvodů, už pracovat nemůžou. Tak to si, na to se můžeme už připravit a ten talent už je dneska vykolikován. Já jsem se ještě chtěl zeptat. Tady teďka se hovoří hodně, často hovoří takové ty vlastenecké strany o tom, že tahle vláda musí padnout, já s nimi souhlasím. Ovšem, jak to říkají Němci, unzo weiter. Bude novou vládu, já nevěřím tomu, že by prezident Petr Pavel, který je z jednoho hnízda, jako jsou tyhle ty, že by okamžitě tam nechal tu vládu v demisi. Ne, o tom přece mluvíme. Ale bude připravena náhradní garnitura, tak, kterou mediální mainstream bude etablovat jako záchránce národa, jako vládu odborníků, i když to bude vláda podvodníků. Tak. A pokusí se udělat obrat od stran, které jsou profláklé a vytvořit se něco, případně i nové strany nebo hnutí ve stylu té finty, kterou pokusili se udělat na Slovensku, aby zabránili vítězství Fica. Jo, to bude přesně tak, že prezident bude jmenovat takovou vládu, která bude mít podporu médií, budou nám to představit, že to jsou ty pravý osobnosti a tentokrát se lidé nebudou milit, když je budou volit a tak dále, to nás čeká. A ono to bude naprosto stejné, jenomže v bledě modrem. Ano, akorát, že ty jako rádoby vlastenecky síly, spousta z nich, kteří říkají, až budou lidi naštvaní, tak to všechno půjde, nepotřebujeme mít žádnou koncepci, jak to budeme řešit, my to nejlíp vyjdeme, tak jsou jednak velmi silně kontaminovány provokatéry a jednak v podstatě v té politice dělají víc škody než užitku. Oproti tomu, abych řekl, co považuji za pozitivní, a to je to, že se rozšiřuje aspoň do těch eurovoleb, ale
ta spolupráce může pokračovat dál ve spolupráci třeba SPD a Trikolory, to já považuji za velmi pozitivní čin. Tady je potřeba se sjednocovat na širší bázi, než je to tradiční, než je to tradiční definování politického spektra, protože žijeme v netradiční době, v nestandardní situaci. A za druhé posilování odbornosti. Já mám určitou představu o tom, jak pracuje odborné zázemí SPD, a dneska by mohlo být příkladem i jiným stranám, a navíc bylo teďka posíleno. Takže já si myslím, že tady se dějí i pozitivní věci a že zejména je potřeba být velmi skeptický vůči takovým těm hurá aktivitám, které v podstatě propagují ve své politice primitivismus a nekvalifikovanost. Tak to prostě nepůjde. A my jako pěstitelé vize, protože přece jenom máme výsledky, zrovna včera byly 2 roky, co jsme zahájili vytváření takové ucelené koncepce, jak věci řešit, včetně nějakých akčních kroků, tak na to budeme také příslušným způsobem reagovat. No, v podstatě máte pravdu, jenom mě tam zajímá jedna věc. Teďka v souvislosti s těmi europroblemy. Tady se kandidát jednička, volební lídr SPD, bývalý předseda Strany svobodných, pan Petr Mach, měl rozhovor s poslancem Bundestagu Petrem Bistroněm, který má české kořeny, ta umí samozřejmě perfektně česky, tak se shodli na jedné věci, že je potřeba posílit tu frakci ID minimálně o víc než 75 poslanců, než má teď, protože to je přesně ten počet, který je potřeba k té blokační menšině. A pokud ta blokační menšina v té straně, v té frakci ID nebude, no tak si ta Evropská komise prosadí těmi svými zvíhači pravic, co bude chtít. A tohle to je potřeba, aby lidé věděli, jak jsou důležité tyhle ty volby evropské. Protože nechodit k ním je zároveň podporovat snahu Evropské komise a vedení Evropské unie o likvidaci národních států jako celků. Ano, o tom jsem mluvil, na tom se zhodl Ivan David s Janem Zahradilem. Ano, jo? Ano. Jan Zahradil nebude mít jednoduché, naštěstí sjezd ODS bude v dubnu, čili před eurovolbami, a tam také ten, kdo sleduje politiku bez ohledu na svoje stranické vidění reality, tak podle toho, jak ten sjezd bude probíhat, jak bude reagovat na třeba fatální propad této vlády, tak se bude moct určitým způsobem rozhodovat, a bude se moct rozhodovat třeba i mezi kandidáty v ODS samotné, což bude také důležité. Jo? Bude. A i když by se dostal rozumný poslanec přes ODS, no tak i to je dobře. Jo, ta situace je taková, že tu koalici, která bude chránit naši zemi, ale vlastně nejen naši zemi, tak tu je potřeba vidět jako velmi širokou. A je potřeba si uvědomit ještě jednu věc. My nejsme přece sami. Ta manipulace z národy, ta se podařila prolomit Orbánovi, teď se to podařilo i Ficovi, my v tom trochu zaostáváme. Polsko se dostává do takové kritické fáze a rozhodně se bude velmi výrazně z tohoto hlediska polarizovat. Rakousko se chová velmi racionálně z tohoto hlediska, ale budoucnost v Evropské unii má ne ten atlantický, ta atlantická část, ta kolonizátorská, ta, která týla z celého světa a chovala se arrogantně, povýšeně k těm národům, které se snažila podřídit. Budoucnost, jestli má mít Evropská unie vůbec nějakou budoucnost, tak budoucnost má Evropská unie, která respektuje historickou zkušenost středounijního prostoru, toho prostoru, který byl schopen sjednotit různé národy, různá náboženství, různé kultury, různé jazyky, který chránil Evropu před
nájezdníky zvenku, kteří se dostali až k Vídni, toho prostoru, který třeba vytvořil velmi funkční, kvalitní státní správou, spravovanou území, které bylo vlastně předobrazem té původní Evropské unie, ne té, která se dost degenerovala do současné podoby, ale té, která zpočátku měla tu ambici být funkční. Tak dneska je ta Evropská unie z hlediska fungování pod úrovní Rakouska, později Rakousko-Uherska. To je potřeba také vědět. Na Forhontu, jak já říkám, protože jsem hrával rád Mariáš, na Forhontu je teďka středounijní prostor, my jsme jeho součástí a měli bychom vidět i odpovědnost naši z tohoto hlediska. No a právě z toho já mám ohromný strach. Já už jsem tady sám jednou říkal, že mám obavy, že V4, že už jí zvoní hrana, protože pod touto vládou ta V4 ta je nemyslitelná a protože se dostal k moci Donald Tusk, který je známý svým řiťolezectvím do Bruselu, kdy tam taky pracoval, když ho vykopali, tak tam té Vyšehradské čtyřce, která měla oponovat tomu diktátu Evropské komise, tak tomu taky tam pšenka nepokvete. Takže já se obávám, že z Vyšehradské čtyřky je už jenom Vyšehradská dvojka, která teda se jmenuje, mám na mysli Slovensko a Maďarsko, ale velice, velice se obávám o Polsko. A to by mě zajímalo, jak vy se díváte na budoucnost Polska v souvislosti s Vyšegrádskou čtyřkou, jako řekl bych oponentem Bruselu. Tak Vyšegrádská čtverka byl útvar, který bylo rozumné držet. On byl mimo jiné nejenom tím, co navázalo na tradici Rakouska-Uherska, ale také tím, co vzniklo na bázi rozdělení Evropy na tu východní a západní, ale do toho středounijního prostoru patří nepochybně také Slovinsko, patří tam především Rakousko, které dělá velmi rozumnou politiku v řadě věcí a ty vztahy jsou poměrně pozitivní. Patří tam rozhodně tam patří to Srbsko, kdy tam je třeba Vojvodina, jedna z nejvíce kulturních oblastí, kde žije velká slovenská menšina, kde mají i gymnázium. Já se domnívám, že ten středounijní prostor, a patří tam třeba i Zakarpatská Ukrajina, že jo, a vlastně i celá Halič, tak jsme na počátku velmi složitého procesu, je potřeba ten proces vnímat. Polsko bude teďka procházet velmi složitým obdobím, Tusk sice vyhrál volby, ale jeho pozice zdaleka není tak silná. Takže já, pokud se týká středounijního prostoru, který jsem teďka nějak takhle trošku načrtl, tak já jsem dost velký optimist. No kežby váš optimismus došel naplnění, pane docente. Já v tomto případě moc optimistický nejsem z jednoho prostého důvodu, když vidím, jak je vyvíjen tlak na Orbána, ale i na Fica, ten tlak se neustále stupňuje a Serešovi následníci, nedávno tady byl jeho syn, protože mu to předal, tak ty se snaží vytvářet ty barevné revoluce, teď jsou demonstrace proti Ficovi v Bratislavě, má své lidi i u Maďarsku. Takže já se obávám, že v současné době ta Vyšehradská čtyřka moc nadějí nebude mít. Já tvrdím, že orientace na integraci středounijního prostoru je jedna z nejvýznamnějších a že se ukáže jako správná. No i správné to je. Středounijní prostor je nositelem obrovských kulturních hodnot, které mají co říct do budoucna současnému světu, který nemá úplně zcela jasno. Když někdo spoléhá na Čínu,
Tak Čína mimo jiné zvládla jednu věc, kterou jsem ani nečekal před pár lety, nebo dejme tomu před takovými 20 lety bych si pořád Čínu představoval jako někoho, kdo je schopen skvěle napodobovat ten technologický pokrok s poměrně krátkými časovými odstupy a se zlepšující se kvalitou, ale že třeba Čína předskočí v technologickém pokroku, ve schopnosti využívat výsledku novověké vědy, její současných těch nejlepších výjonků, dokonce avantgárně, to bych opravdu nečekal. Ale nicméně ani Čína není nositelem podle mě té představy, která je nutná k tomu, aby se lidstvo vymanilo z těch problémů, do kterých se dostalo. Já bych to definoval tak, že si není schopna přesně identifikovat příčinu současných globálních problémů, to je jedno zajímavé téma, není schopna reflektovat tu změnu historickou převratnou, o kterou jde, protože vždycky, když lidstvo prodělává takovouto hlubokou změnu, tak je vystaveno takovýmto rizikům. Takže já si myslím, že k tomu má ten středounijní prostor a mimo jiné i právě těmi problémy, do kterých se dostává nejblíže. Já, jestli si vzpomenete, tak jsem v úvodu mluvil o tom, že procházíme osudovým úskalím. Ano, to. A já tady jenom připomenu, o co jde. Třeba to bude potom srozumitelnější. Mě inspirovaly dvě věci. Bartův 7 důvodů zániku civilizací, nebo tak nějak se to jmenuje, egyptologa Barty, ten je oblíben. A pak je to zamrzlá evoluce Flegla, který je některými neoblíben, protože se vyhranil, pokud se týká některých otázek týkajících se koronaviru, ale ta práce zamrzlá evoluce bych doporučoval každému asi, ať si přečte. Je to hodně dobrá práce a mě, když jsem to spojil si dohromady, tak došlo asi tady tohle, že já se to pokusím spojit a převykládat svými slovy. Každý, ať to nazveme druh, kmen, nebo každá komunita, a může to být od víru přes bakterie, jednoduchý, složitý organismy, až po lidské komunity na různé úrovni. Aby mohla fungovat delší dobu, tak si musí vytvořit něco, co nazýváme v teorii her evolučně stabilní strategií. Evolučně stabilní strategie je taková, že v případě, že někdo z těch, kteří jsou součástí té komunity, poruší tu evolučně stabilní strategii, třeba nějaký mutant, tak se ne jenom jako jednotlivec, ale jako statisticky v tom určitém počtu porušení dostává do nevýhody a postupně je vytlače. A my nacházíme u nejrůznějších organismů, o těch, kteří třeba někteří ani za organismy nepovažují, až po ty lidské komunity, pokud se týká těch lidských komunit, tak to zkoumala Eleanor Estrémová, dostala za to Nobelovu cenu, tak z takováto pravidla se pro různé komunity dají zjistit a dají se jí sformulovat tak, aby bylo vidět, jak fungují. A problém je v tom, a teď to je takový ten dějinný paradox, taková zlomyslnost dějin, že když některá ta komunita získá v tom svém prostředí, protože ona je permanentně vystavena tlaku toho konkurence, toho přirozenému výběru, nebo ve společenských dějinách je to konkurenci i mezi státy nebo uvnitř státu. Tak když najednou získá ten evoluční úspěch, poskočí o kus dál a najednou má tu výhodu nad tím svým prostředím, které žije v té existenční tísni, to je právě objev toho Flegra, velmi dobře popsaný, tak najednou, a to je ten průšvih, se v ní namnoží nikoliv paraziti zvenku, ale endoparaziti. Paraziti z toho samotného kmene, kterým ten evoluční úspěch umožňuje, aby probourali tu evolučně stabilní strategii toho kmene. To je to, co dneska já bych nazval jednak poziční investování a jednak ty struktury založeny na vzájemném krytí porušování lumpáren. To je v případě lidských komunit, u jiných to je něco jiného. Je to porušení toho, co se nazývá
tragédii společné pastviny, kdy najednou je té trávy v tu danou chvíli moc, nemusíme dodržovat úplně tak přesně ta pravidla, ne úplně ten kmen hnedka zažije, přestanou platit ty sankce a najednou se ten kmen rozpadá právě díky tomu úspěchu. To je právě ten Barta, který si to uvědomil. A já tvrdím, že každá civilizace, ony asi nějaké, které by byly blízké naší, která vznikla na naší zemi, s ním asi nikdy nebudeme mít kontakt, protože ta pravděpodobnost je malá, ale v tom našem obrovském vesmíru je určitě mnoho takovýchto civilizací, jako je naše, a možná, že se s nimi někdy sejdeme v nějaké po překročení nějakých těch časoprostorových omezení, do kterých jsme ponořeni v současné době. Ale každá taková civilizace musí projít tím stádiem, kdy technologický pokrok vytváří ten evoluční polštář, ten polštář evolučního úspěchu, a kdy se tam rozmnoží endoparaziti a ohrozí existenci té civilizace. A my žijeme zrovna v této době a tou dobou musíme projít. Tady je potřeba využít to, co je specifické pro příslušníky toho druhu, který dospěl k tomu, že rozum se vyvinul do té podoby, že mohl začít používat technologický pokrok, tak tady je potřeba se z nadhledu uvědomit, jakým obdobím se prochází, a využít všechno poznání, které je k dispozici k tomu, abychom touto složitou etapou prošli. A já jsem optimista, že naší civilizaci se to podaří, a jsem i patriot v středounijního prostoru, že se domnívám, že v tom středounijním prostoru v důsledku těch dějných tradic, to třeba k čemu se dospělo na dvoře Rudolfa II., to bylo fantastické z hlediska dějin, takže i z hlediska návaznosti na tyto tradice jsme schopni být mezi těmi, kteří napomůžou tomu, i z hlediska právě naší země, která prošla svým osvícenstvím a která měla v dějinách řadu fantastických osobností, tak jsme schopni tímto obdobím projít. Já jsem přesvědčený o tom, že projdeme. Ono to bude ale hodně bolet, ale hlavně, pane docente, musí si to uvědomit lidé, musí změnit myšlení. Já když čtu diskuze pod těmi mainstreamovými oslavnými články, jak tato vláda dělá všechno úplně nejlepší na světě, a čtu tam ty komentáře, a nemyslím teďka jenom ty placené troly, ale všech hodně dalších, tak já jsem si vždycky říkal, pro boha, jak je možné, že si tolik lidí nechá vymýt mozky. Přece by měli uvažovat sami. To není pravda, že by ta mladá generace byla nějak horší. Ta mladá generace dneska začíná být vystrašená, málo kdo s ní umí komunikovat, obtížně hledá vzory v té starší generaci, ale začíná přemýšlet a začíná hledat tu cestu z těch průšvihů. Není to tak, my se musíme naučit mezi sebou komunikovat. Nejhorší je dneska, když někdo řekne, já už se nic nenaučím, já už nechci nic poznat, ať si přečtou aspoň toho Bártu. A nebo ať si přečtou je spousta jiných věcí, ať se vrátí ke starému Richtovi, jeho civilizaci na rozcestí, a podívají se na to s nadhledem třeba. Prostě je spousta kvalitních věcí, které když si člověk přečte, tak mu to pomůže orientovat se v současné době, ať jsou to věci starší nebo novější, ale je potřeba ten mozek trochu cvičit, nebát se číst náročnější literaturu, anebo můj blog, tam je všechno. Tam je vynikající Pudil třeba, jo, to je Ivo Pudil, ten Pudil. Smírně zajímavými myšlenkami, pokud se týká pochopení současné doby. Určitě máte na mysli pana profesora Ivo Budila. Budila, pardon, já jsem se přeřekl, ježišmarja. Jinak pan Budila, protože tam má ještě to je potatínkový v tom. Jinak pro naše posluchače, mezi svátky jsem se už domluvil panem profesorem Budilem, že tady u nás zase vystoupí, a dokonce jsem mu dal návrh témata, takže on říká, že se na to připraví, takže to bude mezi svátky, protože teď není k dispozici. Ale pane docente, ještě předtím, no? Rozhodně doporučuji každému, ať
si ho poslechne, ať si připraví dotazy, protože to je jeden z nejchytřejších lidí v naší zemi. To téma, já už můžu říct dopředu, to téma je prognóza vývoje u nás v Evropě i ve světě. Od pana profesora Budila, protože já ho považuji. Já se těším a pokusím se to taky sledovat. Jo? Díky za tip. Tak. A já se chci říct ještě jedna věc. Je zajímavá věc. Agentura Kantar dělala průzkum mezi mladými lidmi, kteří byli kmenovými voliči pětikolky. A teď si představte, že velká část, tam nenapsali procenta nic, ale velká část těch lidí jsou tak znechucení tou vládou, nevládou této pětikolky, že přechází, a teď se podržte k ANO. Co na to říkáte? Oni, ti mladí, no, tak to přechází k ANO. To je takový konformní přechod. Je to takový ten plynulý, jo? Že neskáčou z jedné strany na druhou, ale že se snaží hledat to nejbližší. Pozor, zase ANO, to je struktura, která, nebo subjekt politický, který má určitou váhu. Já vždycky, když se mě někdo ptá, jak bude probíhat ta příprava na změnu, tak já říkám, no tam právě někde uvnitř ANO, tam bude ta dělící čára těch, kteří se budou snažit hájit nehajitelné a těch, kteří budou podporovat změny. Jo? Někde, teď to řeknu velmi nahrubo, jo? Někde mezi tou Jourovou a Havlíčkem. Ano. Já se jenom obávám, aby, vidíme to i v jiných stranách, aby tam právě takové Jourové nedostali a podobné paní Schillerová a podobné, aby nedostali navrch, aby tam dostali, aby tam... No ale tam přece jenom v té politice platí, i když se spožděním a cinknuto vnější moci a jejím vlivem, která ovšem bude slábnout, platí určitý takový ty homeostatický nebo rovnovážný mechanismy. Jo? Tak když tam nabídou tady tihle, tak začne to ztrácet, vyostří se vnitřní rozpory, část přejde na druhou stranu. Vy to vidíme dneska, jo? Vidíme to dneska v přímém přenosu. A to politické spektrum se rozpohybuje mnohem více než doposud. A jako to, jak se bude restrukturovat, to se dá velmi obtížně odhadnout. Vidíme to, jak to funguje, jsme to viděli, aspoň já jsem to tak sledoval se zájmem v TOP 09 u toho Miroslava Kalouska, protože ať pan Kalousek byl zločinec, ať byl nenáviděn, tak každý musí uznat, že to byl velice chytrý člověk, na rozdíl od většiny těch současných. A oni, no to by mě zajímal váš názor. Já jsem si říkal, proč ta Pekarová je tak hloupá, že ho toho Kalouska, když sám chtěl, neuklidila do toho Evropského parlamentu, aby od něj měla pokoj. Protože on je ostře proti ní, že jo, protože nemá rád hloupé lidi. Takže proč to, vysvětlete nám to, proč ta ženská mu to zatrhla, když by ti to velmi, ale velmi pomohlo. Neměla by kritika tady, ten by se tady o to už nestaral. No, já Kalouska nemám moc rád. Já taky ne, vůbec. On nemá moc rád z jiného důvodu než vy. On mě zklamal, on při své inteligenci mohl sehrát mnohem lepší roli. Jo? Já jsem na něho dokonce sázel, když on dělal náměstka ministra obrany za Baudiše, tak jsem si ho tehdy pro sebe vyhodnotil jako za jedno z nejchytřejších lidí, kterého ta vládní koalice má. A to, že by mě tak nevadilo, je to reakce mimo jiné na to, že právě patří mezi jedny z těch nejchytřejších lidí. Mně, on tam měl období, kdy vlastně nevěděl, ke komu patří. Považuje za velmi geniální tah to jeho zblížení se Schwarzenbergem, protože Schwarzenberg je nebo byl nositelem inside informací velmi blízko
z těch velmi hluboce vnitřních periferních okrů jádra současné globální moci po té své linii, čili on patřil mezi prostě mnohem lépe informované lidi, než byl třeba kdykoliv Havel, nebo než je dneska Fiala, nebo než je i Babiš. Jo, Schwarzenberg patřil mezi nejvíce informované lidi. Určitě měl i nějaký aspekt toho, že hrál i na českou národnost a státnost. On nebyl v tomto smyslu úplně jako, ale měl i jiné priority. Řekl jsem to velmi decentně, myslím, jo? Ano, řekl jsem to velmi decentně. Jenom abych uvedl konkrétní případ, co mu třeba vyčítám jako jeho soused, protože my jsme bydli kousek od sebe, že ani jednou 28. října nevysela na tom jeho domě, který je hnedka vedle papežského nunciátu a vedle, nebo v tom jeho domě vlastně dneska ta Havlova knihovna, tak ani jednou tam nevysela 28. října česká vlajka. Někdy tam vysela, ale pak už ne, tak se tam objevila i ta vlajka tchajvanská. Ale teď, když umřel, tak tam visela černá vlajka a česká vlajka. No nic proti tomu, ale něco to svědčí. Je to ta jeho pozice, a znovu říkám, české národní zájmy mu nebyly cizí, ale nebyly to jediné zájmy. Takhle jsem to řekl, myslím, velmi decentně. Vím, že budu kritizován z obou stran, ale to se nedá nijak. Takže na to sadil Kalousek. Tomu umožnilo mnohem více pochopit toho, co jde ve světě i u nás. A rozhodně dneska patří, no ve srovnání s tou ubohostí, tak patří mezi lidi, kteří do toho vidí do hloubky. Nevím, do jaké míry rezignoval na to, zda se dá vůbec něco dělat. Patrně ne, protože jinak by do ty rvačky nešel, jemu to není zapotřebí. Asi cítí tu potřebu ještě něco dodělat, napravit. Toho bych ho jenom chválil. No a jak je vidět, tak pro tyhle lidi dneska v politice v tom pojetí současné globální moci není místo. Jo? Nechce ho tam pustit, bojí se ho dokonce. Ano, bojí se ho, a právě já, kdyby se někoho bál, tak za minulého režimu se říkalo, když ti někdo vadí, vykopni ho směrem nahoru. Tam přestane škodit. No, uvidíme, jak to v tom v té topce bude vyvíjet dál. Nicméně, pane docente, máme 20. hodinu, my si dáme teď přestávku, pustíme si nějakou muziku a ve 8:45 se zase budu těšit na to, na další povídání, a vy, vážení přátelé, můžete už teď psát panu docentu dotazy, připomínky na telefon 731 720 756, no a po přestávce budete moci i volat do vysílání. A já už se teďka těším na dotazy. A ještě předtím se těším na váš výběr hudby, protože ten bývá vždycky skvělý. Já vždycky tam najdu něco, na co jsem už zapomněl a co je skvělý. Tak uvidíme, jestli se tam bude tentokrát něco takového. No já jsem, abych se vám přiznal, tak já jsem na dnešní večer speciální playlist nedělal, ale měl jsem to připravené už ze dřívějška, tak uvidíme, jestli se vám něco bude líbit. Jo, tak to jsou zvědavé. Tak zatím do 8:45. Máme po přestávce a já volám pana docenta Radima Valenčíka, slyšíme se? Vždy ve střehu. Takže ještě jednou dobrý večer. Můžu se jenom zeptat? Ano. Tu první písničku zpíval Vodička? Ne, Vráťa vyskočil z Texmenu. A vidíte, jak jsem se... A ta druhá písnička původně byla od Vysockého nebo od někoho jiného? To byla ta druhá písnička, pravda, Aleš, to je od Vysockého, ano. Mám jí moc rád, protože jsem Vladimíra Vysockého a tuhle písničku slyšel v Lucerně v 66. roce, když tady byl Vladimír Vysocký. A ta poslední, tak tam nemusím hádat. To byla písnička, která mě do dneška provází a která je nesmírně silná. A byla to poslední melodie Jiřího Šlitra. Jo, protože... No, to je velmi silná věc. Ano, no. Ano. Tak... Jdeme pracovat, dost kultury, jdeme pracovat. Tak máme dneska 18. prosince. V roce 2011, 18. prosince, zemřel první český prezident, nebo ten československý, ale polistopadový Václav Havel. Zbuzuje dodnes velmi velkou kontroverzi.
Jak vy se díváte, než dám prostor našim posluchačům, na jeho působení v čele státu? No, pro mě to bylo velké zklamání. Já jsem Havla viděl na vlastní oči zblízka při dvou akcích. To byl 1. máj 1990, ve té výročí slavného 1. máje 1890. To byl ten 1. máj, o kterém píše Neruda. Ano, ano, vím. K 10. hodině dorazili na Střelecký ostrov dělnické pluky z předměstí Železným krokem a bylo to i v jedné televizní inscenaci, kde hrál Adamíra, skvěle popsáno. Tam to pořádali anarchisté, včetně Jakuba Poláka, člověka nesmírně inteligentního, který bohužel zemřel, můj vrstevník, kterýho jsem si velmi vážil. A byl tam i Vráťa Votava, skvělá parta lidí a dorazil tam Havel v takovým světle hnědým svetru, no teďka si to pamatuju. Byl rozpoznán, on tam chtěl být inkognito, od Vráti Votavy zaznělo, chyťte Havla, ať promluví, tak na něho byl uspořádán lov a byl dopaden a přivlečen, ale samozřejmě ve vší důstojnosti, aby promluvil, a on jenom zvedl ty dva prsty, ukázal, neřekl nic, ale působil tam sympaticky. Já jsem říkal, no tak třeba budeme mít dobrýho prezidenta, že jo? Hmm. On byl čerstvý prezident v tu dobu. A podruhý jsem ho viděl, když končil parlament, on tam kandidoval na prezidenta, v prvním kole se neobtěžoval, protože myslel, že bude zvolen, nebyl. Druhý přišel promluvit a nesl se, teď to řeknu velmi slušně, jako hovno na lopatě. Opravdu ten strnuje obličej, nedíval se do očí lidí kolem. Já vždycky si vzpomenu, vy si to budete určitě pamatovat, když přistál Churchill na Jaltě a procházel tou čestnou stráží, což je formalita, že jo? Ano, se tam ano. Neusekne ruka, jak známe z toho filmu, že jo? Slavního. A on jde a dívá se té stráži, co tam jako má tu přehlídku, že jo, co tam stojí v té řadě, tak se dívá do očí každému jednomu z nich a ani jeden neuhne. To je slavný záběr. Ano, že jo? Je to slavný záběr, ano, ano. Tak Havel tam tehdy šel do toho federálního parlamentu a nepodíval se nikomu do očí, jo, prostě je úplně těkal. A tak to je jedna taková věc. Druhá věc je, když jsem si přečetl, když jel poprvé do Spojených států a měl projevy ve Filadelfii a na Floridě, mám dojem, ne v Davosu, ve Filadelfii a v Davosu. A já byl otřesený. To bylo takové nepochopení, co se děje ve světě, že jsem řekl si, tebe už zmanipulovali a teď už bude sloužit jenom zlu. To jsem si řekl tehdy. To byl rok 92, myslím, nebo 91. Já jsem potom ty projevy hledal, nepodařilo se mě najít. Kdyby je někdo měl z posluchačů, jo, je to Davos a Filadelfie při jeho první návštěvě, nemají je ani tady, byl jsem tam, jo, byl jsem v knihovně Václava Havla, ani tam je neměli. A když jsem napsal knížku Lidi máte ještě rozum, která vyšla, myslím, v roce 94, tak jsem tam v úvodu napsal jenom to, že tu knížku píšu mimo jiné, protože jsem byl zděšený takovou absencí schopností chápat současný svět. Takže tím jsem vyjádřil svůj vztah. Pro mě Havel hluboké zklamání a všechny, kteří ho uctívají, tak prostě považují za lidi, kteří uctívají něco, co neúplně znají. Já jsem se o tom přesvědčil několikrát, že když došla řeč na Havla, což je samozřejmě kontroverzní téma, tak a jaký to byl vzdělaný člověk a tak dále, jsem říkal, tak která myšlenka vás ukouzlila? Jo, jmenujte jednu myšlenku, probereme ji, jo, která myšlenka vás okouzlila. A teď najednou ti lidi strnuli a nebyli schopni žádnou sformulovat. Přitom já vím o spoustě osobností, kterých si vážím, že když mě někdo zeptá, která myšlenka okouzlila, tak na tu otázku jsou schopen odpovědět. A někteří řekli, to se mě stalo asi třikrát, použil jsem to víckrát, tak řekli, no, já si teď na žádnou nepamatuju, ale on to uměl všechno tak zaobalit, že vlastně všichni mají pravdu.
No tak a toho, to myslím, že je nejpřesnější. Tady ti, kteří to řekli, tak to bylo poctivé. Ano, relativismus, který nahrává gaunerům, protože ztrácí se všechna kritéria racionality, morality a vyhrává ten, kdo ty svoje podrazy lepší zaobalí. Tak řekl jsem to možná drsně, ale znovu říkám, pro mě Havel byl velké zklamání. Pro mě taky a možná ještě větší, protože Havel 77, když jsem si s ním tykal, a Havel po 90. roce bylo, a teďka vzpomínám na jeden nádherný český film, Nebe a Dudy. No to jo, to je Marvan a Marvan Plachta. Ano, ano. Takže pro mě taky bylo velké zklamání, ohromné zklamání. Tak, ale já jenom, že jsme dneska máme 18. prosince a on zemřel 18. prosince 2011. Tak, jdeme na otázky posluchačů. Vemu SMS-ku, první, která přišla. Dobrý večer, jak si vysvětlit, že naprosto devastační Piráti mají stejné procenta hlasu jako pro státní SPD? To opravdu tak veliká část spoluobčanů, kteří si přejí zánik rodné země? Mně se to nějak nezdá. Pepa z Ostravy. Tak, pane docente? No, Pepa z Ostravy. No, je to tak, no, neskušenost. Musíme si uvědomit, že také jsme měli nějaké romantické a naivní představy ve věku těch 15, 18, 20 let. Člověk se učí postupně a chce něčemu věřit, no tak tak asi tím to je. Já bych ještě dodal jednu věc. Všechny tyto výzkumy veřejného mínění jsou cinknuté. Já jsem se bavil s několika lidmi, kteří to zpracovávali v těch různých agenturách, respektive ve dvou agenturách, a ti mi říkali, jak se to zpracovává. Zkrátka, je to na zadání, vždycky to někdo platí. Takže... Jo, ale je spousta lidí, to já znám z osobní zkušenosti, já se na ty lidi nezlobím a oni se spíš někdy zlobí na mě a já řeknu, no tak vnímejte, pamatujte si, co, jak jste to viděli, jo, nechejme to, každý mladý musí uzrát, jo, ale Piráti to je trošku selhání té mladé generace. No, uvidíme. Ona se z toho zpamatuje, myslím si, že tam není takový problém zase velký. Jako, když mainstreamové strany dělají špatnou politiku a u nás se ten systém stranický do značné míry zdiskreditoval, rozpadl, prostě ty strany selhávaly, přestali usilovat o to být masivními, snažili se mezi sebou, aby co nejvíce zredukovali členskou základnu, aby rozhodovali ty bafuňáři, co se tam dostali k moci, tak to se trestá. Najednou se objevili Piráti, měli tam nějaké mechanismy hlasování a podobně, to mohlo být přitažlivé i pro část té technické inteligence, no tak se nedivme. Já myslím, že oni už dávno jsou za Zenitem. To už je strana, která není schopna se reinkarnovat. Uvidíme ve volbách, přesně tak. Bylo to nakonec už vidět v těch volbách v roce 2021, kdy Piráti měli předešlém volebním období 22 poslanců a teď 4. Tak. Jo, jo. No, jako Piráti mě už dneska nezajímají, to už není součást jako perspektivního politického spektra. Přesně tak a taky jsou neviditelní, kromě jejich nějak... aktivní pozice může napáchat ještě určitý škody, ale už ani myslím, že to ne. Tak máme tady telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím skvělého pana docenta Valenčíka, dobrý večer. Já s váma musím jakoby souhlasit i nesouhlasit, ale já si myslím, že tady už jakoby u nás v Čechách přes tu školu a tohle, že už jsem spíš pro ten plán B, jakoby, že to bude bolet, že to bude bolet, byl jako bolet. A já mám hruzu z toho, že teďkon v lednu, dneska jsem to četl,
že pětikoalice má v plánu hned v lednu, prostě po novém roce, během ledna, předložit návrh na korespondenční hlasování. Jo, a víme, jak všechny ty jejich zákony projdou, protože mají většinu a můžeme tam nocovat, můžeme tam spát a oni si to stejně prohlasují. A když si to prohlasují, tak už vlastně k těm volbám ani chodit nemusíme. To je moje i otázka zároveň a přeju hezký svátky, hezký Vánoce a hlavně vypněte televize a nevzdávejte své ega západu. Dobrou noc. Dobrou noc. No, já bych tady neúplně souhlasil. Ono je možný 3% maximálně tou korespondenční volbou, když bude plně cinknutá, ono zase není možný udělat nějak zvýšit ten počet těch, kteří můžou korespondenčně hlasovat. Druhá vada, že to je protiústavní a je to systémový, nedá se to změnit. Určitě bude ten návrh ústavnímu soudu, samozřejmě ústavní soud je cinknutý jako celý náš institucionální systém. A je tam i to, ale jakmile se začne, jakmile ztratí ta vláda neformálně, jakmile ztratí důvěru veřejnosti a ten, kdo jí věří, není in, chápe, že je považován za blba a to už jako, tady jsme u toho velmi brzo, no tak v tu chvíli žádnej ústavní soud, žádná manipulace nic nepomůže, jo? Čili na to se připravme, že ten boj se neodehraje o tuto vládu, ten boj se bude odehrávat o podstrčený figurky, který bude jmenovat prezident Pavel, tak jak byla Havlárna, tak teď jsme v období Pavlárny, tak tam tu hru budeme muset přečíst, k tomu budou potřeba lidi, kteří umějí přemýšlet, kteří se nenechají oblafnout, kteří umí komunikovat i mezigeneračně, tak na to se připravují. Já jsem teda čet, že když byly volby v Belgii, v Nizozemsku, tak že to tam psali, že Geert Wilders, který vyhrál ty nizozemské volby, tak že tam uvedl někde, že jim vzali díky tomu cinknutí 3% hlasů, ale víc hlasů vzali těm jeho potenciálním koaličním partnerům. Takže od dob prezidentských voleb v posledních už málo lidí věří tomu, že by volby nebyly byť jenom trochu cinknuté. A já říkám jednu věc. Když je tam těsný rozdíl, tak se to může cinknutím tím změnit. Ale když tam bude ohromně veliký rozdíl, tak to nikdo necinkne natolik, aby to otočil. Přesně tak. A to záleží, jestli bude velký rozdíl na to, jak budeme mít důvěryhodnou alternativu. A proto já říkám, že je potřeba mít opravdu komplexní alternativu. A já jsem nedokončil v té první části tu myšlenku, co jako za to pěstění vize chceme udělat. No chceme udělat jednu věc, že ono to sleduje dost lidí, to, co se snažíme dělat, že to není tak, že my bychom řekli, kterou stranu volit a kterou ne. My dáme konkrétní návrh, jak to řešit, velmi komplexní, a řekneme, tak se k tomu buď přihlaště, nebo to odmítnět. Tak, ještě něco chcete? Tak myslím si, že nám vypadlo spojení, tak já to musím znova zkusit zavolat. Pan docent je vypnutý. No. Tak to zkusím ještě jednou. Ne, jak sami slyšíte, že je vypnutý. Nám to tady funguje běžně normálně, já to tady vidím, kdyby nám tady nefungoval u nás ten Skype, tak se mi to tady objeví. A tady mi dokonce Skype píše, že Radim není k dispozici. Takže nevím, co se stalo.
A teď? No, slyšíme se? Už se slyšíme, ano. To byla zrovna tak důležitá věc. Kam to bylo až slyšeno? Jenom chvilku, ze začátku, když jste říkal, že když se ptají lidé, tak že si musí sami vybrat. Pak to vypadlo. Že my dáme poměrně brzo a budeme to opakovat a konkretizovat nějakou představu o tom, co je nezbytné, aby byla určitá záruka, že ta strana to myslí skutečně vážně, nebo ten volební subjekt. Podepřeno celým tím pěstováním vize, když to takhle řeknu. A tam jde o to, jestli se k tomu ta člena strana přihlásí nebo ne. Čili nebude to tak, že my budeme dávat preference, ale tam jde o to, jestli se oni přihlásí. A myslím, že my jsme už odvedli takovou práci, že zase na to některé strany budou muset reagovat. Navíc tam máme i osobní kontakty, takže ty reakce jsme schopni dneska zabezpečit. Třeba i od SPD, nebo od Trikolory, nebo od ANO, nebo od Káti, chci říct, od té koalice, ve které jde KSČM a podobně. Ano, no, já nevím, jak se to teďka jmenuje. Stačilo. Bylo to ADOS. Stačilo. Jdeme dál. Dobrý večer, pane Valenčíku, tím nemyslím vás, ale kdy ti ještě zdravě uvažující akademici konečně vylezou ze svých pokryteckých, cecíkatých a bazalských ulit a dají o sobě hlasitě vědět. To se týká celé české inteligence, která musí jít příkladem mlčící většině bez ohledu na ztrátu vlastních výhod. Oni totiž, ti nízkopříjmoví, se za chvíli budou pást. Národ, naše historie a oběti předků půjdou do kélu. Pokud to česká inteligence nevidí nebo to vytěsňuje, tak stojí za starou bačkoru, slušně řečeno. Zdravím, Petr S. No, to je dobrá připomínka, ale já znám spoustu inteligentů nebo intelektuál nebo lidí vzdělaných, kteří neví, jak se zapojit, kteří přijdou na ten Václavák, když je to opravdu velká akce, kteří podepíšou petici, ale jak se dá zapojit, tak oni ne úplně dobře vědí a třeba se mě ptají a já také nejsem někdy schopen jim to vysvětlit, protože oni přece jenom by chtěli, aby to měli nějaký efekt. Čili to není, jak bych tak řekl, zápecnictví. To není to, že by ti lidé neměli chuť se zapojit do toho, aby se věci měnily k lepšímu. Oni třeba sledují, co se děje, sledují alternativní média. Když narazí na něco dobrého, okomentují to, rozešlou to, ale jak to dělat konkrétněji, efektivněji, oni sami nevědí. A popravdě řečeno, my jsme několikrát, protože my, když pěstujeme tu vizi, tak se jednou za dva týdny scházíme a dáme hlavy dohromady online, jo, že každý to může dělat z domova. Je to otevřené, každý si to může poslechnout, tak jsme řešili otázku, jak lidem dát konkrétní návod, jak zefektivnit jejich aktivity, protože jim to dochází, rádi by něco dělali a teď neví, co konkrétně. A věřte tomu, že odpověď není tak jednoduchá, když byste chtěli, tak jim poraďte, řekněte, jak to mají udělat. Víte, ono je taky je velmi, ne mnoho, ale jsou lidé, vzdělaní lidé, protože já se snažím do svých pořadů opravdu nebrat aktivisty, ale lidi, kteří jsou opravdu vzdělaní a kteří vědí a mají znalosti, rozhled a všechno. A někteří z nich ke mně nechtějí jít a mají různé, řekl bych, až směšné výmluvy, namísto toho, aby mi klidně řekli, já k vám do toho vašeho rádia nechci jít. A řeknu vám jeden příklad. My jsme vždycky jezdívali na to setkání, vlastenecké setkání do Příčov. Vždycky jsme dostávali oficiální pozvánku na ty Příčovy. My jsme z toho vždycky dělali živý přímý přenos. Nikdy jsme nebyli sice uvedeni jako mediální partneři, to se nehodilo, ale tentokrát jsme tam pozváni nebyli, pane docente.
A tak jsem to tady říkal v rádiu, že do Příčov nepojedu, protože když mě tam nezvou, tak co bych tam dělal? A taky ten přímý přenos dělat nebudu se Soňou. A byl tam jeden náš posluchač, který paní Tomkovou odchytil a ptal se jí, proč nás nepozvala. A ona se začala vymlouvat, že já nevím, že toto a všechno. A on byl neústupný, napsal mi v tom mailu, že řekl, zkrátka mi řekněte, proč jste nepozvala Svobodné rádio. A ona potom už to nemohla vydržet a řekla, no víte, protože já jsem závislá při opravě zámku na dotacích. A nebudu sem zvát člověka, který byl pravomocně odsouzen, aby mi to neuškodilo. No, to je krásný. A už ten argument, pravomocně odsouzen. A já říkám, že mnohem, že tady furt ti, co jako žijí v těch svých představách o marxismu, protože oni Marxe nikdy nepochopili, tak furt si myslí, že příčinou těch současných problémů je vykořisťování, o který mají houbelec konkrétní představu. A když já říkám, že nikoliv, že to je to, co já nazývám poziční investování, to je konverze peněz ve vytváření privilegií jedních vůči druhým v tu segregaci společnosti a že to je fenomén, který se dokázal v historii vždycky maskovat, ale který devastuje tu společnost a přerůstl dneska v globální perverzi, tak to nějak pořád někteří nechtějí chápat. Já uvedu jeden příklad. Vy jste určitě viděl ten seriál Sňatky z rozumu. Ano, ten jsem viděl. Jak tam spadl Nedobilový ten dům. Ano, že? Ano, jeho ano, konkurentem je, on se jmenuje Herzog, stavitel Herzog. On jde, aby byl vyslýchán u soudu, je to konkurent a ten si myslí, že je úplně vyřízený, že jo. Hraje ho tam Vala. Je to kina krásný, že skutečně věřící komunista, on byl věřící, jo. Tak hraje dokonale kapitalistu bezohlednýho, to je jedna z jeho nejlepších rolí. A Herzog svědčí v jeho prospěch, jo, což on je překvapený a on řekne, jde úplně o něco jiného, my spolu musíme držet. Ale pozor, pak bude další etapa, kdy nakoupí pozemky na dnešní Bezovce, do dneška je tam park, i když částečně už zastavěný, a když si myslí, že si na tom namastí nejvíc kapsu, to je tam pod tou Žižkovskou věží, že jo? Ano, vím. Naproti Olšánky. Tak najednou radní Prahy 3 odhlasují, že z toho bude park. Čili peníze, které on tam vrazil, tak najednou v podstatě polovinu hodnoty ztratili. Teda polovinu hodnoty, co tam dala, tak ztratila ne desetinásobný výsledek, jak očekával. Na této investování do pozice, že ten Herzog pochopil, že není potřeba šetřit na bonboncích pro svoji ženu, není potřeba šetřit na tom, že ani on se pořádně nenají a není potřeba šetřit dokonce ani na svých zaměstnancích, ale je potřeba investovat do toho, aby on mohl říct, já si můžu dovolit to, já si můžu dovolit to. A z toho vzniklo to rozkastování podnikatelů mezi sebou. Takhle se začaly vytvářet ty nově feudální struktury, které tu společnost začaly rozdělat a které začaly stěžovat tu vertikální prostupnost, aby ti lidi, kteří nejsou mezi vyvoleními, neměli šanci a kteří dneska s nimi manipulují. A to, když nepochopíme tyhle ty mechanizmy, a proto znova teda se vrátím k té výzvě, aby poslouchali vaši posluchači Ivo Budila, jo, tak ono o tom bude krásně hovořit, jak od počátku průmyslové revoluce se tady ta lidová reflexe rozdělila různými směry a jakým způsobem to ovlivnilo vývoj a současný stav. A myslím, že to je docela zajímavé, že pro všechny, kteří se chtějí nějak zapojit, tak aby pochopili, o co jde, tak bude dobré si ho poslechnout. Jdeme na další dotaz. Vážení, opět výtečný pořad. A pan Vanenčík prožil část života v Oděse. A zde zná album slavné skupiny Bee Gees Oděsa z roku 1969 a zda mělo toto dvojalbum přímo ve městě nějaký ohlas. A ještě poprosím o vyjádření, zda Oděsané přijmou skutečnost, že zřejmě budou opět součástí Ruska. Děkuji za odpovědi a přeje
hezké Vánoce a v pohodě Vašek V. obou dvou. Takže děkujem, Vašku. A díky za dotaz. To opravdu nevím, pokud se týká Bee Gees. Běžně tam byly k dostání desky Beatles, byly tam k dostání desky Elvise Presleyho, ale Bee Gees ne. Byl tam ve velké úctě God. Hodně tam zapůsobila, když tam přijela Zagorová. Tam měla obrovský úspěch. Pokud se týká její hudby, tak pro mě největší objev tam byl Vysocký. Vyšla mu tam LPčko a předtím single. Ten single to byl ten, ta pěseň o tom kamarádovi, co mu padl za války. To bylo silný. Ale byla tam třeba, vydali i písničku Nepmanských, teda desku Nepmanských písniček, což byli takový ty Čížik Pížik, kde ty byl na Fandánke, odkupil a takovýhle recesivní, to bylo až na hraně toho, že se člověk divil, že takovýhle písničky, včetně Nepmanských, tam vydávali, takže Oděsa byla takový svobodný město. Jinak, jaká je Oděsa dneska, já to obtížně dokážu posoudit, protože já se si netroufnu si psát se svými známými z toho důvodu, aby neměli nějaké problémy, jak mě bylo naznačeno některými z nich. Tam je potřeba vidět, že Oděsa měla poměrně bohaté etnické složení. Tam bylo, nejvíce tam bylo Rusů, ale bylo to tak těsně nad třetinu. Druhá třetina byla Židů, další třetina, a vždycky to byla už neúplná třetina, byli Ukrajinci, ale v podstatě všichni mluvili rusky. A pak tam byli z těch významnějších etnik, tam byli Řekové a Francouzi, protože zakladatelem Oděsy byl Duke Richelieu, což byl synovec kardinála Richelieu, protože Oděsa vznikla původně jako jakoby město vytvořené jako obchodní město zvenku, jo? I když měla předtím měla taky nějaké dějiny. Takže to bylo takový velmi mnohonárodní město. Ten problém Oděsy je, a to trochu vyčítám svým spolužákům židovským, kteří využili možnost už za Brežněva, kdy bylo možné odjíždět a po rozpadu Sovětského svazu naprosto bez problému, tak obrovské množství židovského obyvatelstva odjelo a tím se změnil ten i názorový profil Oděsy. Ta ruská většina se ocitla v situaci, kde není většinou, nebo není tou nejvýznamnější složkou. Tím se ty vztahy vyhrotily. Výsledkem byla ta tragická událost upálení 50 lidí v tom roce 2014, 2. května, přestože to bylo všechno zaznamenáno kamerami a ví se, jak to proběhlo a ví se, kteří to byli účastníci, tak nikdy to nebylo souzeno, přestože to byla brutální genocida, jo, najednou se na to zapomnělo. Ano. Tak to samozřejmě to vedlo k tomu, že se spousta obyvatel lidí si začala bát, mnozí, kteří třeba měli i ruskou nebo židovskou národnost, ke které se za Sovětského svazu hlásili třeba k té židovské národnosti, tak se vydávají za Ukrajince a už to není tak veselé a svobodné město, jako bylo. Znám to jenom zprostředkovaně, protože z pochopitelných důvodů ty přímé kontakty jsou velmi omezené. A jak Oděsa bude reagovat na vnější věci, tam je potřeba si vědět, že když je někdo pod určitým informačním tlakem, vidíme to u nás mediální mainstream, tak je vůči němu konformní už, protože si nechce komplikovat život to se vědělo i v řadě dalších měst, že část obyvatelstva bez ohledu na to, jaký byl původně jejich etnický původ, tak se hlásí k tomu mainstreamovému a podléhá té propagandě. Na druhé straně jsou tam lidé s historickou pamětí, kteří byli poškozeni, kteří byli diskriminováni a je to opravdu obtížné hodnotit, to bych se tam musel jet podívat a velmi upřímně řeknu, že v současné době bych se tam bál jet podívat. Tak, já si taky.
Jdeme dál. Dobrý večer, vážení pánové. Jaká je vaše rada, jak probudit tu spící třetinu národa, která nechodí k volbám? Děkuji za radu, Michal 62. No tak my jsme dělali, co se dalo, pokud se týká eurovoleb. Jednak bych vnímal specifiku těch voleb, protože tam hrozí neúčast. U jedněch eurovoleb bylo 18% a kdyby tomu došlo, tak by to bylo slušně řečeno obrovský průser. Takže to je potřeba říkat. V eurovolbách jde o hodně, jde o naši státnost a volit, když už se nezhodneme na politické příslušnosti, tak volit ty poslance, kteří jsou proti posilování pravomoci Evropské unie, což pokud se nepletu, nesleduji to tak příliš, ale pokud se týká těch prvních dvou, kteří by se do parlamentu měli dostat za tu novou koalici, tak oba mají na to jednoznačný názor a doufám, že budou spolupracovat. Oba mají šanci se tam dostat podle mě velkou. Záleží ale opravdu také na rozumu voličů těchto stran. Já bych byl ještě osobně rád, kdyby se tam taky dostala Katka. Jo? Zaslouží si to, je to chytrá holka. Mimo jiné, dneska Ivan David v té diskuzi řekl, že ona je tam, jak to tak sleduje, v celém parlamentu dneska reprezentuje jedinou skutečnou levici. V celém europarlamentu. Protože dneska je ta takzvaná levice třeba nažhavena na to, aby trestala státy typu Vietnamu, Číny, aby je trestala za to, že tam nedostatečně dodržují lidská práva. Jo? Ta levice je, evropská je úplně zdevastovaná, modlí se ke Green Dealu a podobně. Ale bylo hezké od Ivana Davida, že řekl, bylo to streamováno a bude určitě záznam. Doporučuji se podívat na celou tu besedu a doporučuji, když už se někdo ptal, jak do toho zapojit ty ostatní, ta diskuze byla zajímavá, pokud jsem tam byl a potom byla určitě ještě zajímavější, tak doporučuji, aby si to našli a potom to, bude to asi na Nové republice. A Nová republika je vynikající zdroj informací a aby to rozeslali svým známým. Jo, čili touto cestou jít. Další dotaz, pane doktore. Co byste doporučil, jak se mají vlastně lidé chovat, aby vaše rada, aby byli správnými vlastenci, správnými Čechy, jak se mají chovat dneska lidé bez ohledu na věk? To řeknu slovy svého mladšího kolegy, která mě řekl více než před 30 lety, protože ten minulý režim také nebyl úplně nevyňátko a také to nebyl režim, který by nezastrašoval. Já bych o tom mohl vykládat. A on mě tehdy říkal, on stál na mé straně ve složité době a on mě tehdy říkal, a já si to dneška pamatuju, on říkal, já jsem si říkal, ty se nebojíš? A on říká, ne, protože jakmile se jednou necháš zastrašit, tak už tě nikdy nepřestanou zastrašovat. Toto by bylo takové doporučení. Nikdy nepřistoupit na to, že se nechám zastrašit, nebo nechat vydírat. Cokoliv z toho, jakmile jednou člověk ustoupí v některé z těchto dvou věcí, tak si zkazí sám život sobě. No a já to řeknu slovy mýho otce, když mi bylo asi 15 nebo 16 let, tak my jsme spolu diskutovali, hodně jsme se bavili a můj táta byl politický vězeň. Byl v Jáchymově a stálo ho to život, protože byl velmi podlomené zramí z toho měl a byl tam dost dlouho a brzo zemřel. A když jsem říkal, tati, jak mám žít? Co mám dělat, abych byl čestným člověkem? Co mám dělat, abych se nenechal zlomit jako ty? A víte, co mi řekl? Víš co? Žij tak, aby ráno, když se holíš a koukáš na sebe v zrcadle, aby se ti sám ze sebe nezvedl žaludek. No. To mi řekl můj táta, když mi bylo asi 15-16 let a já jsem se tak snažil žít. To je správný. Já si pamatuju na tu hlavní poučku, kterou mě naučil můj táta, se kterou hodně souhlasím, protože bylo od mýho táty a částečně ne úplně, a novým posluchačům se to bude líbit, tak on mě říkal, nikdy se nepokoušej všechno pochopit, protože když všechno pochopíš, tak se vším smíříš. Taky dobrý, ano. No, ale já se snažím
v maximální míře pochopit a současně si pamatuju tenhle výrok, mě pořád zní v uších, dokonce toho tátu vidím v tom věku, kdy mě to říkal a říkám si, a musíš vždycky ti být jasno, s čím se smířit nesmíš. Jo, čili toto mě hodně poučilo a je to pro mě dost důležitý. Takže jdeme dál na další SMS-ku. Teďka se tady někdo ozval telefonem, ale přestal, tak já mám SMS-ku. Dobrý večer, pánové, prosím, co říkáte informace z Blesku, kde je uvedeno, že Česká republika poskytla v období od 24.1.22 do 15.1.23 vojenskou pomoc v hodnotě 460 milionů euro. V přepočtu na koruny je to přibližně 11,5 miliardy korun. To bylo za rok 22. Tak jsem zvědav na výši letošní pomoci, kdy důchodcům neprávem sebrali valorizaci důchodu. Děkuji za odpověď, Tomáš Vysočiny. No, pane... tak to je otázka, taková řečnická, na kterou se odpovědět různě, třeba i líbivě. Jo? Já se pokusím na ně odpovědět... Je předvánoční doba, určitě budou dávat pelíšky na některém z těch kanálů. Před Vánocemi, mimo jiné, to je dobrý film, tak bych odpověděl slovy bolka polívky v jedné z těch úvodních scén. A bude to stačit? Ano. A jinak já se zase obracím na Tomia Okamuru, který tady byl u mě minulé a bude tady zítra. Tak on říkal, že už nás za rok do letošního června stála Ukrajina, včetně peněz na hotovosti a včetně zbraní, 100 miliard korun. No, to nic není. Tu Ukrajinu, ta naše pomoc stála mnohem víc mrtvých, mladých kluků. Jo? A to je ta tragédie. Ukrajina za tu naši pomoc zaplatila mnohem víc, než my jsme jí dali. Ale jako já neříkám, já víte, co říkám. Jo, protože já... když se nevyhodnotí, že Ukrajina byla obětována do posledního Ukrajince, ano. Aby se co nejvíc osvalila, bylo Rusko. Takže každá naše pomoc, která tam jde, znamená mrtvý Ukrajince. Ano. A Ukrajina platí v důsledku naší pomoci mnohem větší škody, než stojí naše pomoc. No tak dokud to nepochopí dostatek lidí u nás a v Evropské unii, no tak bude ta tragédie pokračovat. Tak a to přesně říkáme my, že čím více tam budeme posílat zbraní, čím více tam budeme posílat peněz na tu válku, tak tím více bude umírat lidí, mladých kluků na obou stranách. A to se mi nelíbí, já nemám rád, když zbytečně, no to zpívá krásně Suchý v té písni Tulipán. Vzduch byl plný boje taky. No taky, ale v tom Tulipánu píše, že kvůli pánům se lidi začnou prát. Neprospívá to ale vůbec tulipánům. A nezlobte se, já mám kytky rád. Dávám panu Suchýmu za pravdu. A ironicky, nebo tak smutně tragicky je to v té písničce Já chtěl jen obyčejně žít. Ano. Která je dokonalá i jako Roháčovo videoklip, vlastně on byl vynálezce videoklipu, tak je to udělaný skvěle, do dneška nesmírně aktuální. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer. Objevují se stále nové informace z Evropské unie o rýsujícím se digitálním gulagu. Poprosím o názor pana Valenčíka na tyto plány. Děkuji, Marian K. Severní Morava. To znamená ta cenzura. No, tak to jsou takový vzdušný zámky. Že by zase dělali akce podobné pečetění rádií. Dneska je ta technologie jiná, že jo? Ale myslím, že ještě pořád existují pamětíci, kdy byly rádia zapečetněny tak, aby se dal sledovat jenom povolený vysílání Němcema za protektorátu. V té digitální oblasti také existují nástroje, jak to omezit, a zase existují nástroje, jak to překonat, podobně jak to bylo tehdy. Tak když někdo se začne zahrávat s technologickými nástroji tvrdé cenzury, nevím, jestli si myslí, že tím něco vyhraje. No, teďka jsem se dočetl, ale nebudu zdržovat, půjdeme na další dotaz. Dobrý den. Proč chodit k volbám, když jsou cinknuté? Ptá se Jarmila z Rokycán a píše,
Prosím, jakou vidíte budoucnost euroměny? Vrátí se Francie k franku, Německo k marce, Španělko k pesetám, Itálie k lirem? Jak to vidíte? Děkuji za odpověď, Jarmila Rokycany. No tak ta první část, proč chodit k volbám, když jsou cinknuté, tak myslím, že my jsme to oba dva řekli velmi přesně, že volby lze cinknout tak kolem těch 3, maximálně 5%, i když bude přijatý zákon třeba o korespondenčním hlasování. A to, co se děje tady, tak to je na 20%. Samozřejmě pokud nepřevládne názor, že chodit k volbám je zbytečné. To zase odpovídám na tu otázku, co dělat, jo, aby to chodit k volbám a nenechat se otrávit tím, že je všechno rozhodnuto. Tak to je to první. A to druhý, teď jenom připomeňte, to byla ta měna. Podívejte, to je jako kdyby mě někdo dal otázku. Když vyhodím tuhle tu korunu, vy přece znáte teoretickou mechaniku, umíte spočítat, jak ta koruna rotuje a jakou sílou by a vymrští, napadne hlava nebo orel. A ten, kdo umí matematiku, teoretickou mechaniku, tak řekne, no to je právě to, co nedokážeme říct, protože to je proces, který je velmi závislý na minimálních změnách počátečních i průběžných podmínek. Když někdo řekne tady tuhletu otázku, tak já na ně odpovím velmi přesně a současně, takže možná tazatel nebude spokojen. První, co nás čeká, ten nejvýznamnější jev, že dolar bude mít stále menší, nekrytě tištěný dolar, za který je možné koupit všechno, včetně lidských duší, bude mít stále menší prostor se vsáknout do globální ekonomiky a vyvolávat inflaci všude ve světě, neboli kdy bude možné inflaci exportovat ze Spojených států. To je jeden parametr světové ekonomiky, který se nezmění. To povede k tomu, protože aby ten dolar držel aspoň částečně tuto svoji schopnost, musí investovat stále více a více do geopolitické pozice, aby nutil státy, aby se mu podřizovali, ale protože už na to nemá prostředky, ale stejně se musí zadlužovat, tak tím stále rychleji směřuje k tomu poměrně výraznému kolapsu. Jakmile dojde ke kolapsu dolaru a ten je neodvratný, i když si ho nikdo nepřeje, protože to dojde k velmi nepředvídatelnému vývoji, takže šejkové, kteří by chtěli mít nějaké své jistoty někde jinde, proto tam zvou i Putina a dohadují se na různých věcech, tak si současně nepřejí rychlý pár dolarů, protože tam mají také spoustu svých aktiv. Což je patrně pozitivní fakt, který bude přece jenom trochu tlumit ten vývoj. Ale každopádně dojde k tomu, co já nazývám turbulence i na finančních trzích, nebo tam možná začnou, dokonce já bych si troufal říct, že tam začnou, budou, tak jak jsou dneska turbulence, pokud se týká konfliktů geopolitických, tak budou ještě větší, ale patrně ty turbulence začnou na finančních trzích a promítnou se do všech měn a do všech měnových systémů. A budou i následně turbulence sociální, turbulence mezietnický a podobně. Ten svět projde určitou fázi, která je obtížně předpověditelná, protože záleží na spoustě věcí. A my v tom světě, který půjde do turbulenci, musíme hledat určité jistoty. Patrně, to je můj odhad, v těchto podmínkách česká měna bude na našem území docela důvěryhodným platidlem. Ale mohu se mýlit, ale podle mě bude. Samozřejmě, že jako platidlo nastoupí to, protože řada lidí v tuto dobu schudne, tak se bude platit převodem nemovitosti, bude se platit takovými těmi klasickými tezaurovatelnými komoditami, o zlata až po umělické předměty, samozřejmě se sníženou cenou. Ale já si myslím, že to naše území České republiky bude moci procházet tímhle obdobím, kdy se hodnota koruny uchová. Ano, když se uchová koruna jako taková. No já si myslím, že nebude snaha i násilím zrušit, protože stejně musí být přechodné období a ten vývoj, ke kterému spějeme, je tak rychlý, že by lidé začali koruny zaurovat jako záložní. To tam je několik scénářů, rozumíme, jo? To v tuto chvíli dávat takové delší předpovědi je zbytečné a
Až to bude probíhat, tak se k tomu můžeme potom sejít. Mimo jiné v rámci pěstování vize nás právě tohle zajímá, jo? Jak spojit to pochopení dlouhodobých trendů a jak řešit ty problémy civilizační, jak to umět promítnout potom do akčního rozhodování, ale to akční rozhodování zase musí mít horizont nějaký, který alespoň částečně předvídatelný v alternativách, jo? Tak, vážení posluchači, vážený pane docente, náš čas uplynul. Já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Přeju vám i vaší rodině krásné, klidné a pohodové prožití svátku vánočních a do nového roku 2024 vám přeju hodně zdraví, štěstí a spokojenosti. A budu doufat, že se opět zase uslyšíme na vlnách Svobodného rádia. Tak děkuji za krásný přání, taky přeju všem, zase jsme přetáhli, ale já to považuji i za určité ocenění, nebo za naopak důsledek své ukecanosti, to nevím. Každopádně hlavně klidu přes ty svátky. Já vím, že to je nesplnitelné často, ale neuškodí klid, rozjímání a hlavně optimismus. Teda dívejme se na to, co nás čeká optimisticky, že nás to prověří a že máme sílu se s tím porovat. Já mám optimismu dost, protože se optimisticky domnívám, že si zase pochutnám na skvělém bramborovém salátu a vinou klobásu. Tak ještě ty běžné radosti, ano, které si zaslouží. Tak jo, díky moc a hezký Vánoce opravdu. A vám všem, nasle. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to byl dnešní pořad s docentem Radimem Valenčíkem. No a zítra tady od 20. hodiny bude Tomio Okamura s dalšími informacemi, které se budou týkat práce ve sněmovně a hlavně toho, jak se budou chystat bojovat proti tomu korespondenčnímu hlasování, ale to bude až zítra. Ode mne je to všechno, já se s vámi taky loučím a přeji vám pro dnešní večer klidnou, dobrou noc.